Lepší pozdě než nikdy, ale máme tady první vlogmas. Jo, je to trochu pozdě, ale jako já vůbec nemám čas a v mém životě se neděje nic zajímavého, takže první jsem si udělala vánoční postel. Actually, konečně tam nemám špagety. A potom jsem si udělala lívance banánový, ale jakože actually oni se moc nepovedli. Nebo byli dobrý, ale vypadali jak nějaký mimoni. A potom jsem ještě něco dělala do školy. Já teďka čtu druhý díl 4. křídla, actually mě to vůbec nebaví, takže jsem si šla udělat vlasy a různě make-up. Klidit skříň, protože lidi tam byl tak hrozný bordel. Fuj, to je úplně nechutný, takže jsem si to takhle krásně uklidila. A jako let's be real, otevřela jsem adventní kalendář ve 2 ráno a začala jsem to jíst, takže to tady už to máte trochu nakousnutý, ale jako furt se to počítá, ne? A šla jsem udělat oběd, což byly takovýhle ty pizzový tortily. Actually je to nejlepší, máte to do pár minut hotový a chuná to mega dobře. A pak jsme jeli s kamarádkou do města a koupili jsme pár věcí a dali jsme si toho tu nejlepší matchu ice coffee. Guys, já jsem nic lepšího neměla. To je tak hrozně dobrý. A v Luxoru jsme našli Kaje a Pej. Guys, to bylo tak mega hezký. A v Primarku jsme si koupili matching věci a dali jsme si bageterku. A potom jsem si už dělala jenom hygienu a telefonovala jsem s kamarádkou 3 hodiny. A šla jsem spinkat, to bylo všechno. Bye!